Jste přesvědčení, že lidé s nadpřirozenými schopnostmi existují pouze ve filmech a komiksech? I v reálném životě můžete potkat superhrdiny, kteří nejsou výmyslem hollywoodských scénáristů. Nedokáží sice létat ani teleportovat se, ale jejich neobvyklé schopnosti uchvátí každého. Víte, jak se orientují netopýři? Pomocí echolokace. Vydávají zvuky, které se ve vzduchu šíří jako každý zvuk rychlostí 311 metrů za sekundu. Pak se odráží od jakéhokoliv povrchu, na který narazí, a vrací se ke svému zdroji. Daniel Kish je člověk, který umí echolokaci. Nemá oči a přesto dokáže opravit motor, jezdit na horském kole, hrát na piano, postavit stan, orientovat se v lese, vařit, hrát na nejrůznější hudební nástroje, tančit, rozpoznávat dopravní značky a spoustu dalšího. Vlastní postup, jak se naučit tolik věcí, si vymyslel sám a rád se podělí o zkušenosti s každým zájemcem. Když se Daniel narodil, diagnostikovali mu retinoblastom, rakovinu sítnice. Kvůli tomu se jeho oči museli odstranit. Teď má místo očí protézy. Občas si je při povídání vyjme z důlků a otře hadříkem, podobně jako to někdo dělává s brýlemi. Po čase začínají být lepkavé, vysvětluje Kish. Vyrůstání v problematické rodině má své výhody. Rodiče se rozvedli, když Danielovi bylo 6. Otec pracoval jako automechanik, ale byl to těžký alkoholik. Ve věku 2 let Daniel začal vydávat mlaskavé zvuky jazykem, aby poznal, co ho obklopuje. Nikdo to klukovi nezakazoval, ať si klidně mlaská, nikomu do toho nic nebylo. Docela často se slepé děti pokouší o echolokaci, tleskají rukama, dupou nohama, mlaskají a cvakají jazykem, ale dospělí téměř vždy takové podivné a nevhodné chování zakazují. Kish měl štěstí a mlaskal, jak se mu chtělo, a svět mu odpovídal. Většinu času jsem trávil sám a bez dohledu, vzpomíná. Mohl jsem dělat cokoliv, co mě napadlo. Popravdě řečeno, byl jsem naprosto nesnesitelný. Když se mu třeba zachtělo, vyjel na kole na kopec a pak se plnou rychlostí řítil dolů a řval přitom bomba! Svým chováním děsil celé okolí. Jednou nezvládl řízení, narazil do popelnic a pak do kovového sloupu. Tenkrát si rozbil obličej, ale na krev byl Kish zvyklý. Často se totiž pral, navštěvoval obyčejnou školu a nevyhnul se tam šikaně kvůli svému handicapu. Ve rvačkách jsem obvykle vítězil, vzpomíná. Moje taktika boje spočívala v tom, že jsem znehybňoval soupeře dřív, než do mě stihl víckrát uhodit, proto jsem se nijak nekrotil. Snil, že se stane policistou, lékařem, letcem nebo hasičem. A proč by ne? Jako malý byl Kish přesvědčený, že není nic nemožné. Každý mu říkal, jak je výjimečný kluk. Ve škole měl samé jedničky, pak vystudoval univerzitu a obhájil hned 2 vědecké tituly. Z vývojové psychologie a učitelství pro lidi se speciálními potřebami. Daniel Kish a hrstka podobně smýšlejících lidí založili v roce 2001 organizaci World Access for the Blind. Učí nevidomé lidi, jak se pohybovat a orientovat v prostoru. Sídlo organizace se nachází přímo u něj doma. Michel Lotito je francouzský estrádní umělec, který se proslavil šokující schopností pojídat anorganické předměty. Michel se narodil v roce 1950, tehdy byl obyčejné dítě, ale pak dostal přezdívku Monsieur Mangetit, což by se dalo přeložit jako pán všejet. Za období od 1959 do 1997 doslova spolkl kolem 9 tun kovových předmětů, 7 televizorů, 18 bicyklů, 15 nákupních vozíků, rakev i kousky Eiffelovy věže. Největším úspěchem pána všejeda bylo zkonzumování celého letadla Cessna 150, trvalo mu to 2 roky. Michel Lotito také velmi rád šokoval lidi, když se jen tak procházel venku, třeba snědl něčí hrnek nebo cigaretu. V čem spočívá tajemství této neuvěřitelné schopnosti pana Lotita? Jde o vzácný jev, který je v medicíně znám jako nemoc Picka.
Je to porucha příjmu potravy, která se projevuje v neodolatelné touze pojídání předmětů, které nejsou považovány za jídlo. Příroda obdařila pana Lotita nezvykle silnou žaludeční sliznicí. Své ráznou pochoutku si obvykle krájel na menší kousky, poléval rostlinným olejem, polikal a zapíjel vodou. Když Kim Peek přišel na svět, měl nezvykle velkou hlavu. Zapříčinila to lebeční kýla o velikosti baseballového míče v zátylku. Měl také poškozený mozeček a vrozenou vadu, pro kterou je příznačná absence kalózního tělesa spojujícího pravou a levou hemisféru. Ani jedna z těchto vad obvykle nespůsobuje nadanost. Nikoho ani nenapadlo, že kluk s takto poškozeným mozkem bude mít mimořádné schopnosti. Jeho otec vypráví, že Kim se naučil číst už ve věku 16 měsíců. Ve věku 3 let už četl noviny a používal výkladový slovník, aby mohl porozumět novým, neznámým slovíčkům. V 7 letech uměl Kim z paměti celou Bibli. Ale ve svém dětství to neměl lehké. Nechtěli ho vzít do obyčejné školy. Speciální školy pro děti s podobnými vadami v 50. a 60. letech ve Spojených státech prostě neexistovaly. A tak otec začal učit Kima sám. Kluk měl naprosto fenomenální paměť. Dokázal se zapamatovat až 98% z toho, co jednou přečetl. Za tuto schopnost pak dostal přezdívku Kimputer. Ve 14 letech Kim zvládl celý školní program, ale úřady mu odmítly vydat potvrzení o dokončení studia kvůli jeho invaliditě. Odborníci vždy podotýkali, že u Kima se neprojevují žádné známky autismu, i když samotný autismus je často doprovázen neobvyklými schopnostmi. Kim se svým zdravotním stavem nikdy netrápil, naopak byl vždy velmi otevřený a přátelský. Rád navazoval nové kontakty. Vypracoval také zvláštní metodu čtení. Celkem mu k přečtení 2 stránek stačilo pouze, a teď pozor, 8 až 10 sekund. A ještě k tomu mu bylo jedno, jak je text natočen vůči čtenáři. Stejně rychle četl i texty otočené vzhůru nohama. Na konci života měl Kim ve své hlavě uložené veškeré informace, které kdy četl za celý svůj život, tedy celkem z 12 000 knih. Zároveň však Kim trpěl řadou vážných nemocí. Měl podivnou chůzi. Kvůli velmi ochablému svalstvu se naučil chodit až ve svých 4 letech. Sotva mohl zvládat běžné věci a nedokázal se o sebe postarat ani v každodenním životě. Například mu nešlo zapnout knoflíky na košili. Tato vada se vysvětluje poškozením mozečku, který má na starosti kontrolu nad motorikou. Kim nebyl téměř schopen abstraktního myšlení. Projevovalo se to i tak, že nedokázal vysvětlit význam pořekadel a přísloví. Přitom ale skvěle rozuměl informacím a dokázal s nimi velmi kreativně zacházet. Měl také obrovský důvtip, což není příznačné pro lidi s tímto typem talentu. Zcela v rozporu s očekáváním vědců se Kimovy schopnosti s věkem jen rozvíjely. Přes fyzické nemoci v roce 2002 se naučil hrát na piano. Hrál hlavně z paměti a dokázal zahrát na pianu skladby pro nejrůznější nástroje. Právě tento Američan s fenomenální pamětí se stal prototypem Dustina Hoffmana ve filmu Rain Man. Kim Peek zemřel v roce 2009 na infarkt ve věku 58 let. Další člověk s neuvěřitelnými schopnostmi je Eskil Ronningsbaken, norský extrémní akrobat. Proslavil se svými akrobatickými vystoupeními, ze kterých se zastavuje dech. Pokaždé balancuje mezi životem a smrtí. Prostě žije na ostří nože. Skrývá v sobě neuvěřitelnou harmonii lidského ducha, síly, sebekontroly a výdrže. Jeho akrobatické prvky nejsou pouhá cirkusová čísla. Je to smrtelná hra s životem. Někdy hraje o samotě, někdy před kamerou a občas do toho jde s kolegou, který se také odvážil zahrát pár kol spolu s věhlasným Erikem Ronningsbakenem. Životním motem tohoto Nora je nemožné je možné a k jeho naplnění využívá každou příležitost. Eskil vyrůstal na venkově. Celé své dětství trávil lezením po střechách a hraním si na stromech. Již v raném věku jej ale v televizi uchvátil indický jogín, který chodil po laně a naprosto mistrovsky ovládal své tělo. V 18 letech byl Eskil pořádně vytrénovaný, měl skvělou rovnováhu a tak začal pracovat v cirkuse. Později však začal vymýšlet vlastní čísla, ve kterých ukazoval smrtelně nebezpečné prvky. Mimochodem, samotný akrobat považuje své kousky za umění. Do každého vystoupení vkládá pořádnou dávku estetiky.
Nejznámějším představením Ronningsbakena je jízda na kole po lanu nataženém mezi dvěma horkovzdušnými balóny. Ale to není vše. Eskil totiž neřídí kolo obvyklým způsobem, ale ve stoje na rukou. V propasti hluboko pod ním jsou vidět ledové norské fjordy. Není Bůh a přesto chodí po vodní hladině. Šaolinští mniši opět prokázali, že pro lidské tělo, ducha a mysl na tomto světě není nic nemožné. V Číně vytvořil šaolinský mnich jménem Shi Liliang nový světový rekord v běhu po vodě. V současnosti je Shi Liliang nejlepším adeptem kung fu v technice let nad vodou. Při pokusu o stanovení světového rekordu uběhl mnich po vodní hladině 125 metrů. Celá technika spočívá v běhu po speciální cestičce z překližkových čtverců položených na hladinu. I při nejlehčím šlápnutí se překližka začíná potápět i s člověkem, který se jí dotkl. Svůj první pokus o běh po vodě Shi Liliang učinil ještě v roce 2009. Tenkrát zdolal pouze 18 metrů. Pak svůj výsledek zlepšil na 28 metrů. Po úporném tréninku v lednu 2015 Shi Liliang uběhl 120 metrů. A teď adept kung fu znovu překonal vlastní rekord a zdolal po vodní hladině 125 metrů. Je to možné jen díky neuvěřitelné rychlosti pohybů a dokonalé rovnováze. Všichni tito lidé ukazují, že stále nevíme, čeho je člověk opravdu schopen. Zdaleka ne každý se může pochlubit nad lidskými schopnostmi, ale přece jenom nemožné je možné. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Díky za pozornost a na viděnou.